otočili, takže budeme až na 2, 2, 4, 3 vám to dá. A už se dáme approach a on už se chytí sám. Jako zjistím tady teďka, no, nechte ten heading takhle. A už máme glide pass, jo, takže půjdeme dolů asi. Touhletou rychlostí takhle. A teďka už se držte toho, těch ručiček, jo. Těch trojzrovských kategorií pásů? Ne, zatím toho těch zelených, toho flight director. Vidíte, už se nám tam 2500 feetů máme. Tak dáme si plný chlap. Teda ten glide pass už chytlo, jo? Ano, teďka už to chytlo, tady podívejte se, jak tady děláme, ne? No. Dnes, nekásně. Jo, a teďka vidíte nahoře máte glide slope zelený a localizer, to znamená, že a budete se držet těch zelených ručiček. Když budete držet ty zelené ručičky v prostředku, tak vám bude držet i ty ukazatele localizeru a glide passu, jo. A dáme plnou. To přiblížení bude vypadat asi následovně. Vy budete furt držet tuhletu polohu až tak až budete říkat 50, jo, 50 feetů. Trošinku natáhnete, ale ne moc. Jenom abyste si srovnal to letadlo a aby to klesalo tak 100 feetů za minutu. A nechat to tak a ono takhle si samo sedne. Tak vidíte, tamhle máte, tady je hezky vidět ten papy, ano. Takže tohle to je za kavok, jo, to je sranda.